tady jedny buďky. No je těžká, tak bacha. Je těžká, ale na zem to nasype, jo? Dobrý. Dobrý je. Tam pole. No. No. Ty galupy, no. My se slyšíme, no. Jsem to viděl, že ty na to koukáš, že jsi vytěhal jiný, no. Hele, věší je v budky, tak nás ne. Ahoj. Krouši, co nedáme se. Znají to, vy. Pojď.